Tak jo, zdravím vás u historicky prvního videa na tomhle kanále a bude se jednat o haul, protože jsem si za posledního čtvrt roku pár věcí nakoupil, tak jsem si to chtěl i takové video zdokumentovat. Každopádně, teď nevím, jestli jsem to řekl dobře s tím časem, ale to je jedno, takže začneme asi od spodu a půjdeme postupně nahoru, tím chci říct, že budou padat nějaký boty, kalhoty a tak dále. Pestrost značek a obchodů je tu velká, takže uvidíme, třeba se někomu něco bude líbit a budu ho moc odkázat někam a bude se to někomu hodit. Tak jo, tak začneme. Takže jako první tu mám tady ty boty Dr. Martens, které jsem vzal ze Zalanda, byly ve slevě za 2,8, normálně stojí 5 a jsou to první boty takového typu, tak jsem za ně úplně nechtěl dávat nějakou větší částku, protože jsem nevěděl, jak mi to bude sedět, jak se mi to bude líbit. Nakonec mě to příjemně překvapilo, nejsou to úplně boty na vycházky. Třeba po hodině a půl jako čistý chůze máte pocit, že už nechcete mít nohy. A proto bych vám doporučil si vzít i nějaké ponožky přímo od toho doktora Martense, ale to jsem si říkal, že ne, i když u těchto bot to není tak nepříjemné, oni jsou zevnitř jako tak příjemně jako vystužené, ale stejně ty boty jsou hrozně těžké, ty boty jsou hrozně tvrdé jako ta kůže, takže to pak po čase jde cítit. Ale jinak jsem s něma fakt spokojený, líbí se mi a když podle mě ještě trošku ta kůže poleví, tak to bude mnohem lepší a vydržím v nich 3 hodiny chůze. Takže to by byly boty, které jsou větší než moje budoucnost a pokračujeme dál v botech. U bot teda ještě zůstaneme a tady ty boty to jsou New Balance, které jsem si koupil přes léto, jsou to fakt super boty. Jsou extrémně prodyšný, takže když jsem s něma teďka vyběhl třeba na nákup, tak jsem myslel, že umrznu jako od nohou, protože oni fakt jako dobře větrají, takže komu se víc potí noha, ale chce zůstat furt u tenisek v létě, tak doporučuji tady tyhle. A navíc jsou extrémně pohodlný, mají tady i, já teď nevím, jak se tomu říká, dobrá připravenost, Dane. Mají tady i ten gel, který se dává spíš do Asicsu a díky tomu jsou i příjemný. Plus, to vám nebudu ukazovat ten vnitřek, ale mají díry na vložce, takže i fakt dobře větrají od spoda. Myslím si, že ta bota je fakt jako úžasná na takové ty dlouhé letní procházky a nebo kdybyste se chtěli vrátit pár let dozadu a začít zase hantit Pokémony. Jako další tady mám tady ty dvoje džíny ze Zary. Mají zipy, které jsou jakoby po stranách, ale zároveň vedeny tak jako rovně po noze. Ty vole, to jsem to popsal fakt skvěle, no. Ale mají vevnitř pod tím zipem ještě další látku, takže si je můžete jakoby rozšířit, ale jsou spíš tak jakoby flirt, nebo v češtině, kdybych vám to měl říct nějak normálně, tak jsou jakoby do zvonáčů, když si ten zip povolujete nahoru. Ale hrozně mě to baví, sedne mi i ten střih extrémně, zkoušel jsem několik značek jako větších brandů, ale ty džíny mi nesedí tak jak ty ze Zary a hlavně Zara poslední dobou ty džíny dělá fakt minimálně designově jako hezké, takže říkám si proč ne. Tohle mě fakt hodně oslovilo, takže jsem si vzal rovnou dvoje, protože prostě můžete mít jako normální džíny, širší džíny, a nebo něco mezi, a nebo vlastně dokonce, když si to rozepnete víc jenom jako takhle posem, tak to můžete hodit krásně přes Ricky nebo i přes ty Martensky, co jsem před chvilkou ukazoval. A to mi docela prostě sedělo, takže jsem se rozhodl, že si vezmu rovnou dvoje a snad budou i v nějaké modré a ty vezmu taky určitě, pokud budou. Tak jo, tak tohle by bylo všechno ke kalhotám. Na konci jsem si vzpomněl ještě, že bude nějaký jako celkový fit. Aspoň z pár věcí tady z toho, co ukazuju. A to bude zatím všechno, přesouváme se ke tričkům. Trička mám tady dvoje. Tady tohle Supreme s tímhle potiskem, kde mají
Příjemnou chvilku sucha svobody a nějaký reptilián. A pak tady to reprezent s krásnými slečnami a na zádech s krásnými slečnami. Mě trička s potiskem hlavně v létě extrémně baví, protože prostě nějak to oživí ten outfit aspoň trochu, protože já teda v létě extrémně trpím, takže já prostě si přes sebe víc vrstev v létě jako dát nemůžu. Takže jediný, co můžu udělat, je mít aspoň nějaký jako trošku zajímavější tričko a s dementním potiskem a to mi prostě vyhovuje. Takže tak, to tričko, to reprezent jsem chytil, myslím, že dokonce i ve slevě, jak byly ty summer sales, nebo co to bylo. A bylo za příjemných, myslím, že nějakých 70 euro. A to Supreme triko, tak to je klasická triková cena u Supremeu někde mezi 50 a 60 euro. Tak jo, tak tohle by bylo k tričkům všechno a přesouváme se dál na mikiny. Jo, mikiny mám dokonce dvoje. Jedna je tahle Carhartt s fialovo-žlutým nápisem na zádech. Na stránkách jsem si myslel, že to je bílo-černá prostě jenom. Takže mě to trošku překvapilo a vyvedlo z míry, když přišla. Je poměrně dost oversized a standardně mívám u oversize mikin jako spíš L-ko, M-ko. U Carharttu prostě beru vždycky XL-ko. A u reprezentu beru vždycky 2XL, protože ten jejich fit, jak to s tou gumou jde nahoru, tak tam to chci mít aspoň jako trošku normálně v pase. Každopádně k tomu se dostaneme později. A byla za krásných 1800 korun. A tak jsem si řekl, proč ji tam nenechat ležet. Mikin není nikdy dost, prostě to musí vám z toho praskat čatník, ne, dám si srandu. Ještě jsem ji úplně nevynosil, měl jsem ji jenom párkrát na sobě a moc ani nevím, k čemu ji nosit, protože já třeba nemám ani fialovo-žlutý boty a nějak mi to ani nenapadlo. Ale doufám, že se k tomu dostanu, každopádně i dost heavy, je fakt jako teplá, takže v zimě ji určitě nakonec stejně vynosím, když přes ní budu mít bundu, tak to bude jedno. A přesouváme se teda k další mikině. Tak jo, a jako další mikinu tady máme tu reprezent mikinu, kterou jsem ulovil za krásných 1600 korun. V těch summer sales byla tam úplně poslední velikost, tak jsem řekl, pojď sem baby, a vzal jsem si ji. Na printu je opět krásná paní s obrovským hadem a taky je trošku barevnější. Je to asi jediná takhle barevná mikina, kterou mám. A docela mě to baví, upřímně, víc jsem to nosil v létě na večer, ale myslím si, že není vůbec špatný nápad to zkusit fitnout i teďka někam, no a uvidíme, jak to zapadne. Každopádně materiál je příjemný na dotek, chytit to za 1600 korun je velmi fajn, protože standardně ty mikiny stojí 5000 a víc, takže jsem, myslím, že udělal dobrou koupi. Ale pak už se mi takhle nepoštěstilo, to vždycky zmizí hodně rychle. Zajímavé. No a tím se můžeme přesunout dál k bundám, která je jenom jedna. Tak jo, a jako poslední tady máme tuhle diesel bundu, kterou jsem vychytal za krásných 6000 na Zalandu. Byla v 50% slevě, poslední kus, tak jsem řekl, jo, ty půjdeš ke mně. Má tady vnitřní kapsu jednu. Pak samozřejmě, kdybyste nechtěli, aby se tam s váma vešel ještě jeden člověk, tak má stahování ze stran a i z vnitřku těch rukávů, aby se vám náhodou nedostala zima na tělo. Ze zadu má takhle přifouklej ten obrovský Dčko, takže krása. Těším se, až ji vynosím, ale momentálně je podle mě ještě docela teplo venku, ale již brzy to zkusím a pak ještě dám zpětnou vazbu, jak je v ní dobře. Tak jo, tak přesouváme se dál a to už budou takové maličkosti. Tak jo, dostáváme se k zlatému řebu večera a to je tahle Dior Homme voňavka, která mi moc voněla, už jsem si ji párkrát zkoušel jenom a prostě mě ta vůně baví. Myslím si, že pokud se to už neděje teda, že nahradí postupně Dior Savage a vlastně
tohle bude zase mít úplně každý. Za mě je to ale extrémně příjemná vůně, takže mě to nějak nevadí, respektuju to. A tím bychom asi skončili. Tuhle vůni fakt můžu doporučit, je to moc příjemný. A mějte se hezky, dejte like, odběr a komentář.